Nazdar čau, ahoj. Blíží se svátek zamilovaných, svatý Valentín, a my tu pro vás máme překvapení, a to nejen v podobě videa. Dámy, máte doma fotbalistu? Pánové, máte doma fotbalistku? I když to zní divně, tak kopačky by měly být nejlepším dárkem pro fotbalistu či fotbalistku, že? No a pro ty, kteří nemají s kým sdílet svátek svatého Valentína, tu máme menší ukázečku, že přítelem se může stát i kopačka z naší prodejny Sport Fotbal. Říká se, že být milován a milovat je velmi náročné. Láska je o tom umět sdílet, přijímat, dávat a brát. A proto jsme si pro vás připravili ke všem zakoupeným kopačkám, ať už u nás na e-shopu, či tady v prodejně, energy drink zdarma. A to až do 21. února. Přeji vám za Sport Fotbal krásně prožitého Valentína, ať už se svojí drahou polovičkou, nebo při sledování Evropské ligy. Fotbalu zdar, lásce zvlášť.